Čau, já jsem Kelly, vítám vás u dalšího dílu Gear and Beer. Pivo mám otevřený, gear mám nachystaný, můžeme na to. Vítám vás z místa, které je Brňáku velmi známé, jedná se o Zám, Zamilec, nebo správně Zamilovaný Hájek. Lokalita, která je téměř v centru Brna, nedaleko od centra Brna, mezi Královopolským a Řeckovickým nádražím. Je to místo, kudy šla historie sjezdu v Brně. První místo, kde se začínalo sjezdovat. Po své první slávě nastal menší úpadek. O trati se nikdo nestaral. Ach, ty chátraly. Nicméně nyní se Zamilec hodně zvedl. Nebo za posledních několik let se hodně zvedl. Přibylo spoustu nových tratí. O trati se starají kluci. A je to tady fakt super. Jsou tady trati lehký až těžký. Mají, každá trať má své příznačné jméno, ať už je to třeba Kovárka, nebo nejtěžší trať, která zde je, to je Brutálka. A či klasická rozmrdávka, která je přímo nese, dělá čest svému jménu. No, ale to není samozřejmě, proč tady jsme. Proč jsme tady? Je představení dalšího kousku, který máme v testu. Jedná se o kolo, které je tady za mnou. Pozadí je to sjezdák od Lapierre, přesně označení je Lapierre DH527, je to model pro rok 2016, kolo, který je shodný s kolem, na kterém loni vyhrál Loic Bruny mistra světa na mistrovství světa v Andorře. Samozřejmě on měl trochu jinou výbavu. Tato oranžovo-černá, černomodrá barevná kombinace je nejlevnější z letošních modelů, samozřejmě nejdostupnější. Aktuální cena u českého dovozce na jeho e-shopu mojekolo.cz stojí necelých 76 tisíc. Co ke kolu? Jedná se o rám hliníkové slitiny, který disponuje zdvihem 210 mm. Jedná se o přepákovaný jednočep. Pružení má v dnešní době poměrně neobvyklou konstelaci, nebo respektive komponenty nejsou z jedné továrny, od jednoho výrobce. Vepředu pruží vidlice RockShox Boxer RC a vzadu vidlici sekunduje tlumič od konkurenční značky, od Foxu, provedení Van Air. Zbytek osazení je od SRAMu, ať už se to týká brzd či pohonu. Řidítka, sedlovka, sedátko, gripy jsou přímo z dírny Lapierre a kliky, ty jsou od Racefaceu. Na kole jsem ještě neseděl, je to úplná voňavka, čerstvě vytažená z krabice, respektive na kole jsem seděl. Seděl jsem na loňském modelu, který byl ovšem ve velikosti M a ta na mých 1,85 m rozhodně není ideální. Vypadal jsem na kole jako bosa na bonbonu. U L-ka jsem na tom výrazně líp, ale ještě bych si dokázal představit kolo o malinko delší. Loic Bruny rozhodně není žádný čahoun a sám vozí, nebo vozil, v současné době jezdí za Specialized, ale v loňském roce jezdil na kole velikosti L až XL, něco mezi, byl to speciální rám postavený přímo pro něho. Bohužel, ten já nemůžu mít, protože není oficiálně navíce, takže musím dát zavděk L-ku. Jinak L-ko bez pedálu váží 18,6 kg. To je tak asi v krátkosti představení tohoto Lapierre. Já tentokrát nedopiju pivo, nechám si ho tady a vyrazím na tratě, protože je docela pěkný počasí, i když lehce sněží, ale to nevadí, protože Zamilci je naprosto geniální povrch. I když je největší průtrž mračen, tak není bláto. A dá se zde jezdit v podstatě po celý rok. Takže čau a těšte se na test.